Tak, dobrý den. Vítejte u recenze na ASUS Transformer. Je to tady tablet s klávesnicí. Teď už to tady není jediný tablet s klávesnicí, ale přišlo to tady od něj, který si tady zapnu normální režim, aby nám tablet normálně šel. A budeme se tady podívat na recenze. Já vím, že je trochu pozdě recenze, ale já teď neměl dost času, protože si užíval prázdniny a potom tady chodím do školy. Mám toho taky dost. 6. třída. Tak, no nic, už si ukážeme tady tu výchozí prostě obrazovku, kde máme ty aplikace a čím bychom začali bychom asi prohlížečem, což je asi hlavní, kvůli čemu si to lidi tady kupují ten tablet, kvůli procházení webu na cestách. Tak my si ho tady ukážeme a tady prohlížeč webu a je to tady klasika, co můžete vidět i na počítačích. Máme tu tady, můžeme si tu dělat různé záložky. Nevím tady kolik, úplně nejvíce, ale vidíte, že je opravdu hodně. Strašně moc ploch. No. A prohlížeč je klasický něco jako Google Chrome, akorát trochu odlehčené verzi. Ne, tady přesně jak na počítači, tak to je prohlížeč, můžete klasicky zoomovat, oddalovat. Klasika, jak znáte z dotykových mobilů. Tak a my se podíváme na další aplikaci, která bude nastavení. Tak nastavení je zase klasické, jak známe z Androidu 4.0. Můžeme se tady přesvědčit, že nemáme ještě Jelly Bean. Máme tady pouze Ice Cream Sandwich. A dále bychom si ukázali kalendář, který je taky klasický, který znáte, nejedná se o žádný vylepšený kalendář od ASUSu. Máme tady agendu, měsíc, týden a den. Nejvíc asi používaný bude ten měsíc a můžete si tady klasicky vytvářet různé události, nic překvapivého. A dále si ukážeme kontakty. Je to tady jenom taková aplikace, kde si ty kontakty jenom uložíme a nemůžeme tady volat. Jenom vlastně můžete ukládat kontakty a vlastně sdílet a podobně. Dále si ukážeme přehrávač hudby, který je klasicky googlovský, takže tady má takovou tu, bych tomu řekl, ruletu, kde se takhle posouváme a můžeme tady máme všechny skladby a můžeme si nějakou přehrát. Tady tu. Klasický přehrávač hudby. Se taky nejedná o nic. Žádný lepší mikrofon, klasika. Jinak tablet se nebudu ukazovat, jak vypadá, protože ten jsme si ukazovali v prvním díle a tak to byl přehrávač hudby a teď se tady mrknem na nějakou tu aplikaci přímo od ASUSu a to bude zábavný
zábavní taková aplikace, kde vlastně si kupujete hudbu, hry, myslím, že tady máte i noviny a tady ten press reader vás to odkáže na press reader. Ten si hned můžeme ukázat, to je vlastně prohlížeč novin. Nevím tady, jestli máme nějaké stáhle, abychom si ukázali. Nějaké noviny. Myslím, že nemáme. No, to nevadí. Tak tady si musíte tady koupit, myslím, že týden máte zdarma. A tady máte výběr vlastně země. USA má myslím, že okolo, tady nemůžu najít, USA, Česká republika má 6 novin, které podporuje press reader. Vyberete si zemi, které žijete a vlastně vyberete si noviny a můžete se stávat na tabletu. Což je taky další vymoženost tabletů, kvůli které si lidi kupují tablety. Tak, můžete si kupovat hudbu, co jako iTunes, tam hudbu. Tak, to byl zábavní park Amazon Kindle, který tady nepoužívám, myslím, že to taky slouží k nějakým tomu čtení. Adblocker, což je dobrá aplikace, slouží tady k tomu, když půjčujete ten tablet někomu a bojíte se, že přijde o nějaká data, tak si vlastně uzamknete jednotlivé aplikace a když tedy spustíme, tak to po nás bude chtít heslo, že tady dáme nějakou třeba tady tu a půjde pryč. Teď nevím, jo, zamklo se mi to, vidíte, když to budu otevřít, tak klasicky namačkám heslo a už nám spouští tady tu aplikaci. Nebudu to zase teď odemykat, podíváme se na další aplikaci, která bude správce souboru. Jak jste si možná všimli, že nemluvím moc dobře, tak to protože mám rovnátka teď nově a budu mít přibližně rok, takže je to celkem otrava, ale nic, vrátíme se tady k prohlídce a to je správce souboru, kde vidíte různé soubory, kde vlastně si můžete vytvářet složku a procházet různé věci, které máte uložené a nemůžete je třeba najít. Myslím, že můžete i hledat tady tou lupou, což je určitě užitečná aplikace, myslím, že je přímo od Asusu, takže určitě užitečné pro většinu uživatelů. Dál se podíváme na Supernote, tady je další aplikace od Asusu. Můžete se tady klasicky čmárat a píšete název a máte tady na výběr nástroje, které můžete mít barvu, ale samozřejmě barvu můžete klasicky sami tady vytvářet. Zvolíte klasicky nějakou zvolit, tady si můžete změnit vlastně velikost, jakou chcete mít tloušťku té barvy a můžete to takhle zvětšovat různě. Tady si můžeme zvolit takovou kresbičku, se nám to vlastně vybarvuje. Tak,
to je Supernote, můžete tam klasicky vkládat i obrázky do vlastně toho Supernoteu a pak to nějak dál upravovat. A teď se podíváme na další aplikaci, která bude Polaris Office. Rozhodně se nejedná o žádný Microsoft Office. Podobně jedná se o Pocket Edition, lépe řečeno. Je to tedy něco jako ten Microsoft Office, kde vlastně si vytváříte soubory, dokumenty a tam si můžete dělat různé tabulky, psát vlastně dokumenty. Tady můžeme vytvořit tabulku a do ní něco psát. Tak, to je Polaris Office. Dále tu máme předávání zpráv, což je k tomu jenom, aby vlastně vám přišla nějaká zprávička, co se týče vlastně 3G sítě, tak když tam máte třeba O2 kartu, tak vás to třeba upozorní, že už máte málo kreditu a že si to máte doplnit, což je lepší vlastně, když vám to dojde, tak buď to si to hned vlastně zaktualizovat, nebo si to vyndat tu kartu, protože vás to bude celkem dost otravovat ty zprávy, takže vždycky tady ten internet, tak vám to naběží zprávy, zaplaťte si internet a dostanete na 25% a různé takové zprávy, což mě teda celkem štve a rozhodně to není nic příjemného. Další aplikaci si ukážeme galerii, která je zase klasická, no, není tam žádné vylepšení nebo něco jiného prostě a můžeme si tady ukázat něco, co například nějaký fotečky, tady máme nějaký vtažené z webu, například z webu, tady máte nějaké screenshoty, jsem různě dělal vlastně z Minecraftu, tady mám nainstalovaný Pocketní edici. Dál si můžeme pustit nějaký video. Tady to rozhodně je to dobré koukat se na 10palcovém obrazu. Jo, co jsem ještě nezmínil, je to 10palcový tablet, což si asi víte. Už. Tak, to byl galerie a my se můžeme podívat na fotoaparát, který má 8 megapixelů, ale nevím, jestli s ním zrovna budete fotit, protože je to velké zařízení a jestli to bude pohodlné fotit s tak velkým tabletem, ale rozhodně na ty nějaké nouzové focení, to je opravdu dobré 8 megapixelový fotoaparát. A tady máme na vrchu 1,3 megapixelovou kamerku, nebo ne, 0,3 megapixelovou kamerku, 3 megapixelů, teď zrovna nevím, se omlouvám, však si to potom dohledejte, aby vám nekecal, potom jste se na mě nezlobili. Tak, dále se podíváme na Gmail, to je vlastně e-mail, že je to tady pěkně udělané, tady si vlastně, tady mám doručenou poštu, různé odeslané a takové, tady nám vlastně chodí e-maily, když si to takhle rozkliknete, tak tady to různě můžete číst, různě si tam dávat hvězdičku, že je to oblíbený a můžete to taky jednoduše mazat.
Myslím, že se nejedná o nic neobvyklého zařízení tabletu. Podobně obchod Play jistě znáte na svém mobilu nebo tabletu. Klasika. Jinak potom na konci si asi ukážeme jednu hru. A dále tu máme YouTube. Což myslím, že tam máte předinstalovanou aplikaci, takže ale samozřejmě si ji můžete jít doinstalovat. Tak vidíte klasika. Klasika zase nevím, co by tady mělo být neobvyklého. Asi jenom u tabletů, že tady máte takovou tu lištu, takovou zaoblenou vlastně. Což je určitě pěkné. A dále tu máme mapy Google. Což je taky pěkná aplikace. To tady pěkné, když někam jedete, tak si zapnout, protože je to opravdu pohodlné se dívat na tak velkou obrazovku toho tabletu a jede se s tím opravdu pěkně a navigace funguje dobře a rozhodně je to užitečné. Dále tu máme MyCloud, což je taky aplikace od Asusu, jestli se nepletu. Máte tady vlastně odkaz na ten Vibe, což je to zábavní centrum, kde vlastně si stavujete ty hry a hudbu a ty noviny. Máme tu tady nějaké ukládání vlastně, nebo nevím, něco jako že vlastně máte počítač a tady, pardon, to jsem nepochopil, jak toto aplikace slouží, za to se omlouvám. Dále tu máme MyNet, což je aplikace něco jako AllShare od Samsungu. Můžeme si to tady ukázat. Víte, máte tu nabídku, což se tady vypnu, nabídku videí, fotek a hudby, které můžete přehrát na jiném zařízení, například na Samsung televizi, která to podporuje, dalších zařízení, například počítači Samsung, nebo myslím, že na Asusu. Taková přídavná aplikace. MyNet. My Library, to je taková aplikace, kde máte vlastně knížky. Nevím tedy, jak si to mám kupovat. Asi na tom Asus Vibe, ale rozhodně se ty knihy prohlížejí dobře. I tam můžete klasicky číst, nebo si to můžete nastavit, že budete mít větší text. A různě vlastně, myslím, že můžete i podtrhávat, tady v té knížce zrovna ne. Můžu to ukázat. Tady vidíte, že jsem tady už něco načmáral. Můžete i dokonce hledat v té knížce různé texty. Si tady ukážeme, jestli tam opravdu můžete něco malovat. Můžete tady vlastně z pár barev. Barvu si tam vyberete, můžete tady mít vlastně jenom gumu a vidíte, že to maže i ten text. A ten text se vlastně potom vrátí zase. Což je takové divné, mohli to nějak upravit, jestli to nebude mazat. Tak. To je vlastně tato aplikace a můžeme jít tedy dál. Dále bychom si ukázali kalkulačku. Klasická kalkulačka.
tady určitě znáte i na mobilu, nesmí tady chybět. Což je trošku škoda, chybí rádio, takže se nemůžete pouštět rádio, ale myslím, že si stáhnete i nějakou aplikaci, kde vlastně budete mít aplikaci a budete chytat vlastně signál rádia přes Wi-Fi, takže to taky není, myslím, že žádný velký problém. A dále se podíváme na, co bychom se ještě mohli podívat. Se podívat na web storage, který tady slouží na zálohování počítači. Jak když připojíte vlastně Asus Transform Pad USB k počítači, tak vám to tady vybliká taková ikonka tady dole. A vlastně můžete vyhledat vlastně v tom počítači aplikaci, která je na to připravená, teda do Asusu. My tu máme Sony, ale myslím, že tam není předinstalovaná a nějak by tam nešlo nainstalovat, takže je to trošku škoda, že to podporuje asi jenom ten Asus. Ale zpátky, tady máme aplikaci zálohování aplikací, ale slouží to vlastně jenom k tomu, že vlastně zaškrtnete aplikaci a vlastně vám to zálohuje na SD kartu. Taková přidaná aplikace rozhodně se hodí. Dále tu máme, co jsme si ještě ukázali, jo. Můžeme se tady ukázat Movie Studio, kde vlastně to slouží to k vytváření videí, které vlastně tam můžete vkládat obrázky různé, můžete tam teda dát i hudbu, můžeme si tady ukázat takové malé videjko, nebo ne, zrovna tady to ukážeme si třeba tady to. Rozhodně je to dobré. Rozhodně tady máte potom, ne tady, ale potom to vlastně můžete nahrát nebo vlastně exportovat tento film vlastně do galerie a tam se vám to uloží jako do, myslím, že videí, můžeme se tady podívat, že tam máme opravdu ty 4 videa. Tady máme movies, uložilo se nám to vlastně sem. Tak. Tady vyskočíme aplikace rozhodně Movie Studio. Dobrá aplikace. Není co vytknout. Dále Google Plus. Rozhodně je taky dobrá aplikace. Rozhodně většina z vás znáte. Jak asi nevím, tady ještě nějaká aplikace, kterou bychom si mohli ukázat. Možná ten Google Talk si ještě ukážeme, která je vlastně taky od toho Google Plus, kde vlastně můžeme vlastně si psát s různými uživateli na Google Plus, Google Plus. No a myslím, že to bude všechno, možná si ještě ukážeme ten e-mail. Tady ještě nejsme přihlášeni, rozhodně je to podobné jako Gmail, ale nejedná se o žádné velké změny. Tady máme od Asusu takové hodiny, které postavíte vlastně na stůl a můžete se tady takto koukat na hodiny. Někdy vám to tady i zmodrá, nevím, jestli mi to povede.
Tady jak se to dělá. Takhle se to dělá. A rozhodně je to pěkné, můžete si tady i nastavit budík. Tak. Tady nastavit budík. To je rozhodně dobrá aplikace. Celkem by mě to štvalo, kdyby chyběla. Ale nejedná se o žádný speciální budík. Myslím, že by to bylo z těch aplikací všechno a mohli bychom si ukázat nějakou aplikaci, nějakou hru tady, kterou bychom si mohli zahrát. Si ukážeme ten Granny Smith. Doufám, že to dobře vidíte. To už tam ještě trošku přiblížím. Jedná se o povedenou hru, která tady stojí 20 korun, ale rozhodně je dobrá. Můžete si tady kupovat míčky, banány, takové slupky a helmu. A je tady vlastně celkem dost levelů, ale tady nám to ještě píše coming soon, takže nám ještě informuje, že se ještě připravuje nějaké další levely a se tady ukážeme nějaký ten level jednodušší. Jsme hned neskonali. Takže míčkama můžeme tady házet po někom. Tak to skáčeme a holí se přichytáváme za lano, nebo můžeme sekat vlastně protivníka. Čímž ho zpomalíme a míčkama ho taky tady zpomalíme, což je pozitivní, a šlupka mě moc nezaujala, protože ho zas tak moc nespomaluje a je tady dražší ještě než helma. Helma je rozhodně pozitivní, protože vás chrání při velkém pádu a zůstane vám vlastně úplně do konce, než vlastně nespadnete někam hodně prostě dálko dolů. A je to rozhodně dobré mít helmu, si koupit tady. Můžete i escapenout level, dáte 200 peněz, můžeme si tady ukázat. Vidíte, otevřela se mi nová a můžeme si tady ukázat tento level, který je dost těžký, mě tady nejde udělat. Takže teď myslím, že ztratíte helmu, nestratíme. Se nám to tady povedlo. Šup, skočíme opět. Rozhodně za toto skákání dostáváte vlastně přídavní body. Tak vidíte, tady různě objíždí babička na bruslích. Jsem se tady nezachytil. Zase máme helmu. Zkusíme ještě jednou a já si ukážeme ještě jednu hru, která bude Virtual Tennis. Rozhodně doporučuji tyto dvě hry si stáhnout, protože jsou opravdu dobré, povedené. Ten tenis je dražší, asi stojí, myslím, že 115 korun, ale tato hra určitě za 20 je dobrá a hodně mě zaujala. Tady myslím, že to bude nejdřív kravina, ale rozhodně je to dobrý nápad a vidíte, tady na konci máme ještě takové vlastně video, který vám ten level ukáže, jak jste hráli, a je takové srandovní, že je to černobílé a vlastně, že ta bička je srandovní, jak prolítá těma lidma a ještě u toho zpomaluje slow motion u těch zdí, jak se vidíte třeba teď taky trošku slow motion. Taky vidíte, teď jsme ztratili helmu, ale to se nám přidalo, protože měli jsme jich 5 koupených. Tak.
Teď se nám zase sundala helma. A teď už nemáme. Tak, myslím, že by to stačilo na tuto hru, taková ukázka. Ještě si tady možná ukážeme tu Virtual Tennis. Jak Ski Safari je taky dobrá hra, taky stojí okolo 20 korun. Tady myslím, že tady 19 korun nebo nějak, myslím, že 20 korun. Nevím, máme tu tedy Trénink, Multiplayer, Exhibition Match a SPT World Tour. Trénink je klasika, strefujete se do takových balonků, máte tam vlastně podání a různé vole, tam musíte dělat. Multiplayer není to jakoby přes Wi-Fi, že vlastně hrajete s hráči světa, ale je to vlastně jakoby přes Bluetooth a hrajete vlastně proti sobě, můžete třeba hrát na mobilu a na tabletu proti sobě, což je dobré. Exhibition Match, tam si můžete vybrat, jestli chcete hrát double nebo single. My si tady ukážeme ten double, protože je trošku zajímavější. Možná si potom ještě ukážeme ten single, si můžete vybrat rozhodně hodně hráčů, koho chcete mít, tady můžete si vybrat dokonce i protivníka, což je taky pozitivní. Tak, a můžeme hrát. Tady si zvolíte vlastně Antuku, Trávník, nebo nevím, co to je tady za povrch. Si tady zvolíme Antuku, dlouho jsem na ní nehrál, teď jsem na konci hrál na tempu. No, tady chodím na tempo hrát tenis. Víte, teď se nám to trošku nepovedlo, protože občas moc nespolupracuje. Víte, teď nám tady odehrál míč. Tak. Nám dokonce odehrál spoluhráč. Tak, myslím, že by to stačilo. Takže Virtual Tennis. Už teď půjdeme do té hlavní nabídky a zakončili bychom to, jo, jsem nezmiňoval Tegra Zone. Vlastně v tomto tabletu se nachází Nvidia Tegra 4-jádrový procesor plus jeden procesor, který se stará o úsporu baterie. A máme tu tady Tegra Zone, kde vlastně jsou speciální hry na Tegra 3. A zvolíme si tady nějakou hru, která jde stáhnout, říká ten Horn, a myslím, že nás to přesílí do obchodu Play. Tak je nám takové lákadlo. Myslím, že později už bude i samostatný obchod Tegra Zone. Jinak, co se týče aktualizace na Jelly Bean, pořád se čeká. Výrobce Asus, myslím, že zmínil, že bude aktualizace na Android 4.1 Jelly Bean, ale nezmínil tady kdy. To se tady pořád ještě čeká a myslím, že se čeká už celkem dlouho, takže už by to mělo někdy být teď. A myslím, že bychom to zakončili pozitivně na tento tablet. Rozhodně, jo, ještě si ukážeme klávesnici, kterou tu máme tady vedle. Jinak toto pouzdro, to pouzdro není součást balení, ale můžete si ho potom dokoupit. Je to kožené hnědé pouzdro. Rozhodně je vydáno přesně pro Asus, takže nesetkáte se s nějakými problémy.
Nevím, jestli vidíte přesně ten konec, možná se to jako sohajbnu, se nám to teda nepřevrátilo. A vidíte, že máme tu dvě takové charger nabídky, kde vlastně máme klávesnice a Asus Pad, keyboard, klávesnice a Asus Pad, tablet. Klávesnice má v sobě baterii, nějak 2500 mAh, což je opravdu dobré. Ta klávesnice s tím tabletem by to mělo být nějakých 4 mm. Tak dohromady by to mělo vážit kolem kila a půl. Jinak ta klávesnice je opravdu pěkně udělaná, dobře to na mě působí. Je tu i touchpad a je tu pár tlačítek, které na normálních notebookcích není. Místo nich tam jsou ty F1, 2 a tak dál. Je tu tady nějaká šipka zpět, domeček, máme tu zapnutí a vypnutí Wi-Fi, zapnutí a vypnutí Bluetoothka, máme tu pro uvolnění a zamknutí touchpadu. Touchpad jsme si teď zapnuli, můžeme si tady ukázat touchpad, tady vidíte tu myš, tady máme tady máme tady na té aplikaci. Tak, touchpad a dále tu máme regulaci jasu. Dále tu máme zapnutí automatického jasu. Vypnutí automatického jasu. Dále tu máme pro pořízení screenshotu. Dále pro spuštění webu webového prohlížeče. Dále tu máme ikonku pro nastavení. Dále tu máme vlastně takové ikonky pro volávání písniček. Tady máme dokonce i přeskakování zpět a za. Další písnička, před písnička. Tady máme, můžeme si vypnout zvuk. Jste to viděli, teď ikonka, vypnutí zvuku, zapnutí zvuku. Dále tu máme regulaci mezi zvukem, tady máme 2 tlačítka a zamykání obrazovky. Takže to je klasika, jinak normální touchpad. Myslím, že už tu není nic přidaného, jo. Ještě tato momentík. Tady ta kláveska vlastně slouží na aplikaci. Vlastně se nám zavřít takové menu. To je vlastně to samé, když klikněte sem, tak se vám to tady zobrazí. Tak a jinak teď poprvé natáčíme tady fotoaparátem, takže už nenatáčíme mobilem, který měl 8 megapixelů, ale natáčíme tady fotoaparátem, který má 10 megapixelů. Myslím, že by to mělo být o trošku lepší, takže doufám, že to bude o trošku příjemnější, ty recenze a to dívání se potom. Dále tu máme takovou to vysovací lištu, tlačítko, takovou tu lištu, tady máme vlastně tlačítko zpět, domeček, klasika, chození na domovskou obrazovku, multitasking, klasika, ukončuje to vlastně aplikace, které jsou spuštěné a můžete udělat i screenshot. Tady máme další obrazovku, kde máme tady nejrůznější vlastně záložky, nevím, jak to mám přesně říkat,
Wi-Fi, Bluetooth, vypnutí zvuku, synchronizaci, GPS, režim letadlo, Wi-Fi Direct, různé moduly, tady máte nastavení jasu, automatický jas, pro nastavení jasu, tady máte tady do nastavení zase ikonku a máme tady nějaké poslední vlastně informace, co jsme dělali, se nám přišel e-mail, tak podobně, co určitě znáte. Tady to je tady zase trošku přidělané od Asusu. Je to tady tak klasické, že vlastně tady kliknete, co vám to zobrazí celý. Tak, to je asi všechno. Je to asi všechno tady. Asus Transform Pad rozhodně dobré. Rozhodně je teď nový Asus Transform Pad Infinity, což je určitě lepší tablet. Myslím, že má lepší ten displej, bude o něco tenčí a bude mít jeden z těch nejvýkonnějších tabletů a vlastně bude výkonnější a bude mít navíc LED diodku. Tak, já už se tady skončím, jak vás dále nezdržoval. Jinak je potom ještě Padphone Station a Padphone. Padphone je vlastně tento tablet, akorát bez hardwareu a tato klávesnice taky trošku předělané, má dvě USBčka a tady nahoře potom zezeru máte jako takový výklopek, kde strčíte ten mobil a vlastně máte Padphone Station vlastně s tím hardwarem. Ten mobil vlastně ten hardware toho tabletu. Takže už se to nebudeme dále rozebírat a skončíme to pozitivně. Tento tablet je určitě dobrý na cesty. Ještě se zmíním. Tady na té klávesnici máme USBčko, dále a na druhé straně máme vlastně konektor pro nabíjení, takže můžete nabíjet, i když máte tu klávesnici strčenou v tom tabletu, což je rozhodně další pozitivum. Takže doufám, že se vám dnešní video pohled líbil a na viděnou dalšího videa. Ahoj!